Dobrý deň, Monika a Janko. Dobrý deň. Dobrý deň. Vám to svedčí teda. I barevne vám to svedčí. No, no, no. Ďakujem. Ste sa domluvili? No, no tak trošku. No teda. Mňa by zajímalo, kdo teda koho oslovil z vás dvou? My sme vedľa sebe zrovna stáli, takže sme si to tak akože... Ale niekto promluvil první. Já jsem promluvil první, já jsem takhle stál vedle ní, koliko jsem se najíval, tak jdeme spolu. Hele, a to jsi vybral jako, že se ti líbí, anebo že pěkně zpívá? To je i pěkná a pěkně zpívá. A nebo že stála vedle? A bavili jsme se spolu, byla to moje, vlastně je to moje kamarádka. Takže... Hele, já ti tu volbu chválím, myslím, že jsi dobře vybral. Děkuju. Pojďte na to. A vidíš, znovu si se přesvědčil o tom pravidle, že stát v pravé chvíli na pravom místě je velmi důležité. Presne. Že? Áno. Tak je to nepokaz, poďme. Tak čo nám zaspívate ešte? Ain't no mountain high enough. Good. Dobre, poďme. Oh yeah, yeah. Ain't no mountain high, ain't no one here, ain't no one loud enough, baby. If you need me, call me, no matter where you are. No matter how far, don't worry, baby. Call out my name, I'll be there in the hurry. You don't have to worry, 'cause baby, there ain't no mountain high enough. Ain't no well of love enough. Ain't no river wide enough to keep me from getting to you, babe. Remember the day I'm telling you free. I tell you when you're on me, counting on me, and I don't need love, and now I'll be there in the hurry. You don't have to worry, 'cause baby there ain't no mountain high enough. Ain't no well of love enough. Ain't no river wide enough to keep me from getting to you, babe. Adleskan. Monika, výborné. Výborné, výborné. Normálne, Jano, tejto baby sa drž. Tá ťa povedie správnym smerom, tak ako ťa viedla v tejto pesničke. A ty si jej to našťastie veľmi nekazil, pretože si takisto talentovaný. Nemusíš si robiť ťažkú hlavu, že si občas niečo poplietol, dobre? Ďakujem. A veľmi vám to pristalo, musím povedať. Ďakujem. Ďakujem. Ale tak to polovicky chodí, že on jí osloví a ona potom řídí celý jeho život. Víš, tak to... Tak to zřejmě bude. Dobre. Tak jo. Ďakujeme, veľa šťastia. Ďakujem moc krát. To nepraj, to bude. Zvláme sa tohle, mě trochu. Ne, dobrý, Ako čo? Ja neviem vôbec, ja mám, tak ako cítim sa docela... Hej, poďme si prohodiť. Prečo? Pozri sa, ako... Takto sa mi akurát dobre drží. OK, tak sme akože kľúci a holky. No. Tak čo kľúci, ako? No ja som úplne nadšenej, tako, ale ja som nepochopil, tá porota říkala, že si jí máš držet, to přece nejde, ne? Že teďka už budete každý sám za sebe. Mhm. Ale kamarádi, budeme pořád. Vy jste kamarádi? Mhm. Fakt? Hodně velký, to známe se vlastně jako... jeden den a jako kdyby jsme se znali rok. A ty to tak cítíš? Mhm. Já mám totiž strašně ráda a strašně si rozumím. A čím to je? No, já nevím. My se spolu prostě pořád smějem. Od čeliška. Jo. Kdyby se znáte jeden den a už jako tady, jako že jsi se do něj zamilovala, jo? To nie, ale že jsou dobrý kamaráti, že si rozumějí. Něco jako my dva, já, chápeš, máme ten podobný stav. Ty úplně porostil, to je pekné, ano. No a ty po prvním dní, ty si první den byl taková jako otažitá. A tak to já jsem aj první měsíc, to se neboj. A na čem se tak nejvíc smějete? Cokoliv řekne. Aňu, a víš, jak to má vypadat? Čo se říct? Aňu. Já chci mať 15. Že on je
Háňa a Ištván. A vidíte, milí dospělí, jde to úplně i s čistým jakoby krevním vzorkem. No, tak dobré, utíkejte. Ale čau, čau. Paměti nám ostává tento výkon, to je důležité.